Čus lidi, zdraví vás starý fotr u dnešního videa. Jak vidíte, tak jsem na zahradě. To znamená, že se bude dneska něco kuchtit. Kdo z vás zná film Zahulíme, uvidíme? Nebo kdo z vás ho viděl? Určitě mi teď hned napište do komentáře. Protože dneska to bude o tomhle filmu. No vlastně ono to nebude o tomhle filmu. Ono to bude o mini hambáčkách, který v tomhletom filmu zahráli vlastně tu hlavní roli. V tomhle filmu šlo o to, že dva hlavní hrdinové si dali jointa a dostali strašnou chuť na vlastně mini hambáčky z White Castle. White Castle je vlastně síť rychlého občerstvení v Americe, ale pouze asi ve třech nebo ve čtyřech státech, takže není úplně běžně dostání v každém státě. A mě vždycky zajímalo, jak tyhle ty mini hambáčky chutnají. Ale já se musím přiznat, že když jsem byl v Las Vegas, tak jsem si mini hambáček z White Castle dal, protože tam je vlastně jediná provozovna na západě Ameriky White Castle. Takže já jsem ho ochutnal a musím říct, že to je něco skvělého. No a tohleto my si dneska vyrobíme. Takže pojďme se do toho rovnou pustit, protože mám na něj strašnou chuť a už se na něj nemůžu dočkat. Jdeme na to. Tyhle ty slidy jsou ale zvláštní v tom, že to není klasický hamburger, tak jak byste ho dělali normálně. Jo? Je to vlastně napařovaný hambák. Říkáte hamburgerům napařované hambáky? Ano, je to místní dialekt. Takže není to úplně klasický hamburger, kdy to maso vemete, opečete ho na grilu, ale dělá se jakoby na páře. Ale samozřejmě se dělá na grilu. No uvidíte, je to hrozně zajímavý a já se na to strašně moc těším. Takže tady máme houstičky. Za mě to není úplně ten klasický hranatý slide, který dělá vlastně White Castle. Nevím, jestli je nemám fakt jako ořezat do čtverce. Můžeme to tady u těch tří zkusit, jak to bude vypadat. Já myslím, že pro ten náš účel je to úplně ideální, když to bude takhle. Můžeme udělat i samozřejmě celý housky, protože tady to máme vlastně jako uřízlý. Není to úplně tak, jak by to mělo být, ale bohužel, jak jsem říkal, u nás tyhle ty buchtičky, tyhle na slide, ty hranatý, jsou hrozně blbě k sehnání. Tak a teď si připravíme to maso. Takže koupil jsem k tomu mletý hovězí a je to přímo Angus, takže si myslím, že to bude hodně dobrý. Bylo na akci, tak jsem ho vzal. A samozřejmě to můžete dělat i z obyčejného hovězí. Vezmeme si pečící papír. Vezmeme to hovězí. Tak, vezmeme si druhý pečící papír. A uděláme si z toho placku na ty burgery. A to rozválím jak těsto. My samozřejmě to maso nechceme nějak tlustý, že jo? My ho chceme tenunký. Ne žádný pařez. Myslím si, že tady ta tloušťka by byla dobrá. Já se ho trošku seříznu jako do čtverce. Tak teď si zhruba naměříme ty čtverečky. Mám tady lítá osa. Takhle si to jako prořízneme. Uděláme si takový čtverce. Vezmeme si něco kulatýho. A uděláme tam doprostřed všude takhle dírky, jo. Pak uděláme takhle pětku, jako u kostek. Tyhle oddivosti jsou masožravý, ty vole. Ty taky sežerou všechno, to je takový okřídlený bodavý prase, vole. Tak a když to máme vlastně takhle děravý, máme tam takhle krásně udělaný ty díry, tak teď to dáme zmrazit do mrazáku. Dáme si na to ten papír zpátky. Tak, přendám si to tady do té nádoby. Tak. No, akorát se tam vejde. A teď to necháme zmrazit. Jo, já si myslím, že 3 hodinky úplně bohatě stačí. Takže teď to šoupneme do mrazáku a budeme pokračovat. Takže naše připravené maso mám v mrazáku. Nemusí být zmrznutý úplně na kost, jo? Nemusí být úplně beton. Já myslím, že úplně bohatě budou stačit 3 hodinky, max 4. Takže to za chvilku vyndám, protože už nějaká ta hodina uběhla. No a teď si roztopíme grill a můžeme se do toho asi za chviličku pustit. Takže na grillu potřebujete mít nějakou desku, jo? Buď teda z kamenné, anebo takhle litinovou jako já, protože bez toho to prostě dneska neuděláme. No já si teda založím grill a můžeme se do toho pěkně pustit. Takže uhlí máme roztopené. Tak, připravíme si tam desku. Já si teda stáhnu ohniště trošku níž. Nechceme, aby ta deska byla úplně nějak extrémně prostě rozhavená, jo. Nechceme to na tom smažit, chceme ji mít hezky pozvolna. Tady máme jemně nakrájenou cibulku, nebo prostě na kostičky. Rozprostřem si to tady na tu naší desku. Tak, teď to trošičku zalijeme vývarem. Mám tady zeleninový vývar připravený. Možná si říkáte, co to je za blbost, ale právě že není. Tak nám to trošku jde
na stranu, tak já si to podložím, aby nám to nateklo zpátky do té cibulky. Tak, pokud tam máme ještě furt dostatek tekutiny, tak si tam dáme to naše maso, jo? Který už je, není úplně zmrzlý na kost samozřejmě, ale už se s ním dá hezky pracovat. A takhle ho klademe na tu cibulku. Solíme to. Pepříme. Teď vezmeme ty housky a dáme je takhle na to maso. A tu dáme tu čepici. Mám každou stejně, jinak velkou, což je super. Protože i to maso, koukám, že jsem nakrájel blbě. A to vůbec nevadí. Je to maso, bude pomalinku se dělat. To znamená, že se úplně nesmaží, nepeče. Ty housky vlastně dostanou takovou křehkost a jemnost. Já ten grill ale trošičku přivřu, aby nám ta pára z toho zůstávala vevnitř. Já myslím, že naše mini hambáčky jsou hotové. Ta houska nádherně skřehla, jo, úplně prostě to je jak peříčko. Si dáme stranou. Celý si ten burgřík si takhle vezmeme i s tou cibulkou. Přendáme si ho takhle na talíř. Dáme si na něj American cheese. Dvě okurky. A přiklopíme. A náš mini hambáček je hotov. Já teď koncům dám všechny z té plotny a ochutnáme. Určitě nepočítám s tím, že ta chuť bude úplně stejná jako ve White Castle, protože tam ty hamburgery byly jak dortíky, ale i tohle vypadá hrozně dobře. Ta spodní houska jak peříčko, ta horní taky, tak pojď. To je skvělý. To je hodně podobný té chuti. To je jak dortík. To je hrozně dobrý. To je prostě úplně jemný, to masičko je hrozně měkoučký, šťavnatý a je prostě neuvěřitelný jako. Musím říct, že i ty housky jsou moc dobrý, jsou fakt chutný. Třeba tohle je fakt šleha jako. Ta cibulka má tak úplně perfektní chuť díky tomu vlastně zeleninovému vývaru. Je to krásně jakoby skaramelizovaný a je tam nádherně ta silná chuť té cibule. Jo. Jemný, hezky se to jí, maso je strašně chutný, šťavnatý. Já když jsem je poprvé ochutnal vlastně v Las Vegas a manželka taky, protože manželka jako burgery moc nejí. Dá se říct, že skoro vůbec. Ale když ochutnala vlastně ve White Castle tyhle ty jejich buchtičky, tak říkala, že to je to nejlepší, co jedla, jakoby co se týče burgeru. Jo. Tohle je prostě strašně dobrý a chutný a v tom White Castle to je ještě chutnější. Že? Tak oni tam asi samozřejmě do toho masa si přidávají nějaký přichucovák, určitě tam něco je. Ale ta chuť je velmi podobná. Já jsem strašně moc rád, že jsem si to dneska zkusil poprvé, a že se to povedlo a určitě to nedělám dneska naposled. Takže tohle byly mini hambáčky z filmu Zahulíme, uvidíme, který prodává White Castle. Komu se tohleto video líbilo, tenhle recept, tak samozřejmě ať dá like, budu moc rád. No a kdo by chtěl vidět další videa, tak ať dá odběr. Zdraví vás, tady Fotr a mějte se. Čau!